No, tak jsem se podíval. A teďka, já si teď něco vypaluju, šutry, no, protože jsem neměl co dělat. Takže... Něco jsem tady chtěl zařídit, ty 20 diamantů. O, 47, ho, ho, ho. Tak, vidím bordely. To znamená zlato, to je takový bordel. Železo. Na to nemám místo. Vyměním. Mám tady ještě něco vzácného, dynamity. Perly. Aha, on si jich tam víc nevyjde. No dobrý, no tak tu si nechám. Tím nebudu plácat místo. Co tady ještě mám? Květináč. Ale ho ne... Kam ho šoupnu, jde dát na zeď. On jde dát na zeď. Asi vemu, když už to tady takhle válí. Květináč, kam ho sakra dám? Já myslel, že půjde dát na zeď, přece tam nebudu dávat nějakou hnusnou cihlu. To tady minule nebylo. Nebo jsem si toho nevšiml. Tak kam to sakra dám? A do toho nějakou kytku. Tohle to mě tady rozčiluje, že je to tady vyrostlý. Tak, kytku. Kde ji vemu? Dobré, horší. Takže mi tady sami od sebe nerostou kytky. Co? Úterý je na stromě. No, a vím, jak to vyřeším. Úplně jednoduše. Ani tam nepotřebuji líst. To je hnusná. Ježišmarja, že mi jsem aspoň žlutá kytka. Se nechci takovouhle. Houston je modrá. Modrá, je bílá. Chci žlutou kytku, rozumíte tomu? Ne, nerozuměj tomu prostě. No tak aspoň červenou, no. Tady. Je, hele, tohle není houstonie, že ne? Ne, to je kopretina. Že bych tam dal kopretinu, bych možná mohl. Tak. Hihihi. No. Čekat. Takhle ukopnout, aby tam bylo líp vidět. No. Možná tohle taky. No, zkusím to, uvidím, jak to bude vypadat. Tak, teďka. Ještě jsem to neuklidil všechno. Kosti. Kůže. Kytky, tohle to zahodím, další kytky jsem teda taky můžu dát, tohle patří do jiný bedny, šípy, no, to si nechám, 29 jídla to dám asi vypálit, ne asi, ale dám, no a to je asi všechno, takže nemusí. Z toho dostávám levely a tady s nima plejtvám. Protože tohle dám sem. Já jsem si chtěl opravit tenhle krumpáč. Teda meč, jaký krumpáč, to zase plácám. No a na to potřebuju samozřejmě diamanty, který už jsem dávno uklidil. Tak, takhle.
Jeden diamant. Druhý. Třetí. 25. Musím to udělat. Tak, nebo o to zase přijdu. Tohle schovám. Tak a teďka si vemu ty další. Protože teď, no, dá mi to sice víc zkušeností asi. Jako větší postup. A stejně to není nic moc. Tak. Takže. Těch šutrů tady mám moc. Musím je, počkej, raz, dva, tři, raz, dva, tři, raz, dva, tři. Jo. Takhle to dám tak. Tyhle dvě kostky mě tady rozčilujou, ale ještě než mě rozčílejí úplně, tak sem šoupnu tohle. Jsem to taky šoupnu, naplním tady ty... Ne! Naplním pece. Doufám, že jsem tam dal železo všude. No, dobrý. Tak, ať to pracuje. A teďka vyměním ještě nějaký... Když tohle to udělám, tak tady mi vypadnou... Ne, tady je dvojitá zeď vlastně. Takže tady to klidně udělat můžu. Dokonce bych to tam ani dávat nemusel. Že tady bych měl... Ne, tady potřebuji zeď. Tak. A tady je tma. Tady by měly být takhle louče. Tak aspoň. Tak buď to bude v prostředku. A nebo to bude nad dveřma. Nechám to na dveřma. Tady řeším nějaké umístění loučí úplně nesmyslně. Dejte mi je. Dejte to taky na dveřma. No, je to. A venku nechodí žádný ty? Ale jsou tam. Hele. Ten jezdec na pavoukovi. Že jo? Jsem tě viděl. Ukaž. Věď. No jo. No. Tohle už můžu vypnout konečně. Zase vyrostlo. Ne, to ještě není úplně. Nebo je? Řekl bych, že ještě ne. Ještě jedna fáze. Tak. 20. Dej to sem, co si hodím sem. Tak ještě potřebuji vysmažit dva balíky železa. Uhlí si nechám. Tohle obranu, to bych si mohl, jak to tady se mnou vypadá. Obranu bych si mohl dát na hlavu. Kolik to bude chtít? Moment, moment, moment. Teďka mám tady dva prázdný a jeden na půlku. Tak, když tam dám tuhle obranu, kolik to bude chtít? Dva, no, to je sranda. A já už jsem, myslím, něco takového zkoušel jednou. A nic mi to nepřidám. Tak to je super. To se vyplatí. Tak jak to tady vypadá? Ještě jeden. Jedu, jedu, jedu. Tak. Šup. To potrvá trošku díl. 20, 20, 20, 20, všude 20. No, tak nezbývá než čekat.